Tak Marku, první přípravné utkání, jak bys ho zhodnotil? Zvítězství nad Kopřivnicí. No tak určitě byl jsem trochu nervózní, ale kluci mi strašně moc pomohli a myslím si, že jsme odvedli dobrou práci a zasloužili jsme vyhrali. Jak je to nastoupit v polovině utkání? Sice za stavu 1-1, ale i tak není to asi nic příjemného, že? Samozřejmě, půlku jsem byl zmrzlý, ale rozličil jsem se pořádně a myslím si, že jsem byl připraven jako dostatečně a nějak v pohodě. A hned v první, já nevím, desetiminutovce bylo strašně příležitostí Kopřivnice. Opravdu jste se tam zachytal, myslím si, že těch příležitostí bylo hodně. Byl jste tak připraven na to, že bude takový tlak soupeře, nebo nebylo? Připravený jsem nebyl, ale myslím, že jsem to zvládl celkem dobře, protože to byl můj první zápas a chtěl bych poděkovat klukům, že mi jako pomohli a jinak tomu nám. Nakonec v druhé třetině dva goly sice jste pustil, ale myslíte si, že to je tak vaše chyba, nebo to bylo celkem nerozehranosti první utkání, namotivovanost soupeře se předvést trošku? Ne, to si zase nemyslím, myslím si, že ten druhý gol pěkně trefil a ten třetí si mě tam trochu natáhl, skočil jsem mu na to, ale myslím si, že jsem předal dobrý. Ale především vychytaný nájezd, to se asi vždycky počítá, že? Tak samozřejmě, ale trošku se mu to nepovedlo a za to mu děkuju vlastně. A myslíte si, že si zachytáte ještě v přípravě nějaké další utkání, nebo dneska to bylo proti té Kopřivnici premiéra a zase na dlouhou dobu nějaká ta dvojka, trojka? To nevím, to záleží na trenér, jak se rozhodnou, ale samozřejmě byl rád za každou šanci a doufám, že ji využiju naplno. No, poslední otázka nakonec, konečně byli diváci, jde to znát trošku? Tak ta atmosféra je úplně jináčí, než když hrajete před prázdným stadionem a chtěl bych jim poděkovat, že přišli a že nás celkem pozbuzovali. Super, tak děkuju.